A já tady vítám Miloše Doležala, novináře, básníka a autora téhle básnické sbírky. A jestliže předtím tady byly dvě knihy pro děti a řekněme takové docela humorné, tak teď to trochu zvážní, protože tahle kniha je vlastně velmi smutná. A než dám Miloši Doležalovi slovo, tak zase přečtu, jak porota odůvodnila nominaci téhle knihy v kategorii Litera za poezii. Ve sbírce zachycuje autor poslední týdny života své milované ženy, jakožto i nové, bolestné období, které pro něj a další pozůstalé začalo po jejím odchodu. Třeba, že se otřesený básník vyrovnává se odchodem nejbližšího člověka, sbírka nepostrádá promyšlenou vnitřní strukturu. Nejde o bezbřehý příval emocí, ale o mistrně napsaný žalospěv, ve kterém jsou truchlení a smutek vedeny přesným, strohým jazykem a pevnou básnickou formou. Miloš Doležal a Jana brzy bude sbírat lipový květ. Jestli chcete uvést tu sbírku, tak prosím, můžete rovnou začít číst, je to na vás. Připravil, no, skutečně ta knížka je útlá, je to možná nénie, je to žalospěv, je to rekviem, současně je to také možná milostná poezie, milostné vyznání, ale možná nejvíc ze všeho je to dokument nebo protokolární záznam jistého stavu, jistých chvil, jistých mezních situací. Jana zemřela náhle 17. června, nebo přesně 18. června 2021, z minuty na minutu. A ten, který byl nejblíž, se nějak pokoušel té situaci, té náhlé změny, toho náhlého protnutí nebo rozpadu čelit šílenstvím, čelit taky jako bezesnýma nocema, ale právě i to, že existuje poezie jako jeden z nejintimnějších médií literatury, literárních žánrů, žánr, který se může dotýkat aspoň částečně prostě těch nejhlubších vrstev nebo takových zvláštních momentů, tak ta poezie mi najednou posloužila jako něco, co může aspoň popsat, zaznamenat některé stavy, některé situace, některé obrazy. Najednou se ta poezie ukázala jako možnost prostor vzdorů, prostor vzdorování, prostor čelení nějakých situací, vlastně amputace za život, což jsem tak pochopil, že to tak možná bylo, ta smrt. No. Ta knížka se odehrává převážně na Vysočině, kde jsme žili, kde jsme tehdy v zahradě, na samotě, barák, dům, lípa, stromy, sad, zahrada. To je místo děje a já jsem se pokoušel tu situaci nějak zaznamenávat v takovém stavu blouznění nebo horečky nebo šílenství bezprostředně v těch chvílích, ne z nějakého odstupu, ale hned v těch dnech, v těch situacích, v těch momentech. Nebyla to žádná terapie, i když dokážu si představit, že i literatura má tu možnost a jistě je rozměr literatury taky nějaké vnitřní jaksi léčení, nějaké vypovídávání se, tak pro mě to nebyla nějaká terapie, ale spíš volání a možnost zachytit aspoň něco, možnost aspoň postavit něco proti tomu pomíjení, proti tomu nezměrnému času a taky proti té prostě hrůze smrti, smrtelnosti. I proto jsem dal, ta knížka nese motto z Karla Jaromíra Erbena. Dost takové enigmatické verše Erbenovi. Běží časy, běží, všecko sebou mění, co nebylo, přijde, co bývalo, není. No, všechno to začalo
17. září 1994 v Želivě a v hospodě na Točilce, kdy jsme měli svatbu, vy jste vlastně tady viděli ukázku, ilustraci nebo rozpohybovaný verš. A ještě potřeba říct, že já si neumím vymýšlet, já nejsem autor, který by dokázal fabulovat nebo nějak pracovat s nějakou závratnou imaginací. Já i ve svých jaksi dokumentárních povídkách nebo knížkách jsem autor konkrétního, takže i ta knížka vlastně je odrazem naprosto konkrétních situací, míst, chvil, lidí. A to je příběh té svatby naší. My jsme skutečně tehdy měli svatbu v Želivě a pak byla tancovačka do půlnoci a pak nás svědek odvážel autem a tam nad tou hospodou, kde jsme měli tu tancovačku, taky křižovatka. Přesně taková jako tady a najednou my jsme do té křižovatky vjeli, já jsem neřídil, já jsem seděl vzadu s nevěstou a těsně nás minula prostě Avie, která v té chvíli rozsvítila. Já jsem do dneška přesvědčený, že to byli nějaký zloději, který prostě jeli někde po tmě a najednou prostě narazili na nás. No. Těsně nás minula opravdu o milimetry, nabral by určitě mě a představoval jsem si, že by tam mohl být takový křížek, kdyby se nám něco stalo. My jsme pak zastavili hned po té křižovatce, jako úplně jsme vydýchávali tu situaci. A tak ta báseň, Veselka. Vůně ořechů a slivoní, sjíždí se přátelé, příbuzní, s námi Karel Kraus i Opatajovský. Vybrují varhany, světlo a stín, santýny. Kněz se ptá, a nerozmyslíte si to ještě? Hospodský bejček se zaklání se slivovicí, tančí se do noci, daleko k svítání, křepčí i hrobař kostiha v pletené vestě. Všecko je teprve před námi, zmámení podzimním deštěm. Svědek nás odváží s rezlou škodou 105. Do křižovatky vjede, v tom zprava prudký zjev. Nákladní Avie zasvítí, o milimetry nás mine, nekonaná tragédie. Jen krátká svatební noc v monastýru, život nastavený o malou škvíru. S Miláčkem, chvíle z června. Po probuzení chodíme nazí, raní rosou, jak po ovčím rouně. Našlapujem plaše a dvorně, pod lípou, na chvíli zmámení, pronikavě voní, bez s jasmínem. Oblížíme latifundie, říkáme si, že třeba kosou, tedy spíš srpem, vyžnou tlupení. Otisky mokrých nohou zanecháváš na placatých šutrech, které jsem kdysi nanosil na zítku. Obrys šlépě záhy vyprchává, světlo si je bere k sobě. Z kolny jsme vytáhli plechovou vanu. Vyspravili dno, nanosili vodu, umístili blízko trsů kapradí, podložili nohu dřívkem, společně po soumraku ze dvora vyplujem k prvním hvězdám. Večer, když vlezeš do vany, pozoruji ze schodů myriády pych na nahých ramenou a zádech, na hladině kolem plavou spadlé plátky smyslných růží. Na kameni útlé svíčky prosvěcují rubínové víno, v ohništi ještě řežavý. Humpolci pod komínem kupuješ v zahradnictví bedínku květin, levanduly, begonie a tak dále. Vidím tě celé dny skloněnou v zeleném lupení, hlínu máš za nechty, postupně podle svého nákresu vsazuješ do zahrady, důlky v zemi zůstávají pokolenou. Vynesli jsme ze stodoly modrý pingpongový stůl, několika světové bitvy, většinou prohrávám, zadýchán, uhonila jsi mě, i když nesmečuješ. Psík kolem stolu poběhává, blafá na míček, neprokousne a pak srčí růžový jazyček do kastrolu s vodou. PS. Dnes už vím, že to všechno byly obřady zásvětní. Ještě je potřeba dodat, že ta knížka je o Janě, taky o ní, bez ní, ale také s ní, protože jí, ty jednotlivé oddíly uvozují její sny, zápisky jejich snů, který jsem pak našel
po její smrti, takže je budu číst také, nebo aspoň některé. Její sen z 1. na 2. ledna. V noci se musela vstát a odhrnout závěst v okně. Hvězdy se pásly na louce a jedna z okolí Orionu se právě zaběhla a spadla do studně. Jejich blízkost byla tak zřejmá a kouzelná, že jsem cosi nahlas mluvila, až se divím, jak jste mohli spát a nic nevidět. Čtvrtek popolední. Teď tu byla a už není probuzení. Psík olizuje bezvládné nohy, ledové obklady, na chvíli vědomí uží se dech, nech, nářek. Od podlahy ke stropu tíseň v uších. Vrtulník odnáší tělo z duší na chovou drnčísko. Pohřeb v želivě. Z ořechu vypadlo jadérko, po vodě pluje skořápka. Pírko má za plachtu, loďka, pohřební dodávka. Odplouvá, pírko se zachvěje k proměně. Hrnčířka Vanda vykružuje urnu. Nejmazlavější kousek hlíny prohmatávám, jak těsto hnětu. V rukách se mění v jeskyni, v hnízdo, v dělohu, oblý tvar, v dlaních tvaruju. Od kruhu vyzvedávám z ohnivé pece do světla. Třezalková žluť, karmínová s modrou, hvozdíky a poměnky pro Janičku. 10. července. Vrací se v poměnkách, chrpách, slzičkách Panny Marie, třezalce a vlčí máku, zvonku, chrastavci a chlupinách. Eva s Markétou, Aničkou a sestrou tě přenáší v květinách. Nejvíc si v zářivém vratiči. Když si je tou polní cestou k křížku vozila v kočárku, dívali se do korun bříz, které šuměly u kolébavku. Teď synové nesou v květinovém koši za vrbové uši maminku. Hlavy sehnuté bílé košile, do mladých ší se opírá slunce. V naší serpentině leskle jak dýně, vánek a vlny v obilí, stíny a světla na chvíli, pukají neslyšně zrna. Vlna za vlnou, se strunou a dvěma křemeny, křešeme naději, jiskro, odleď. No, to je jako smutná, to nebudu číst. Taky smutná. Jen chvíle, jen na chvíli, pootevřená vrátka, průsvitný cedník, mezi tady a tam, van světla, protáhlý duch, ryšavě bílý, jím mírně proniká, jak moucha. Kruh hřbitova, střed svatyně, neslyšné kroče je, někdo vstupuje a jiný vstává. Na sklonku dne svět oněmí, lehce zavoní, z robů hortenzie, horké čelo mého miláčka. Tak ještě, co bych ještě, tady ještě, ještě kous, ještě něco. Její sen z 11. na 12. června. Plácla jsem komára, neslyšně padal na zem. Chtěl jsem se přesvědčit, zda je mrtvý. Na zemi ale už neležel komár, nýbrž malý dřevěný ptáček. Začal se proměňovat, zvětšovat, růst a ožil. Seděl mi na předloktí, hladila jsem ho, cítila měkká podajná zádíčka a tlukot srdce. Vojenská nemocnice Střešovice. Přenesl jsem mě přes Jordán, přeplavala jsem plodovou vodu, obruče a kruhy povolily, zaskřípla klika, mosazná a ohmataná. Vrátila jsem se do jitřní chvíle, mám pihatou průsvitnou tvář, jak tehdy, když jsem byla dívkou, vlasy žitné pole. Už není tady ani tam, jen vánek, lehký van. Už není tady ani tam, stav bez tíže. Tak a ještě poslední třeba, jo. Už vás tady nebudu trávit.
poslední dvě. Její sen ze 7. na 8. března. Moje břicho bylo jeskyní, plnou barev. V ní dva nahatí kluci házeli si míčem. Čekám na vás. Tak ještě poslední slovo. Taková smutná. Taky smutná. Jsou všichni smutní? No. Tak třeba tuhle, jo. To je dobrá. Okamžik. Čím víc zacházíš, tím si blíž. Když tolik chybíš, náhle se zpřítomníš. Mezi světly útlá mříž, proplaveš, prostoupíš. Děkuju. Děkuju Miloši Doleželovi. Já se zeptám na tu, vy jste tady mluvil o tom, jak ta sbírka vznikla, jak jste ji psal. Mě by zajímalo, kdy jste začal uvažovat o tom, že ji taky vydáte? No, to je dobrá otázka, důležitá. Skutečně tak ty texty vznikaly bezprostředně jako po těch situacích, většinou třeba probdělí noci nebo v nějakém polosnu. Jsem si zapsal pár jako text, záznamů slov. A pak jsem třeba na té básni druhý den trošku pracoval. Některé básně vznikly tak jako by zvláštně samovolně, některé byly, jsou propracované nebo probroušené. No, ale samozřejmě ten váš stav, ve kterým jste jako potom bezprostředním, po té skutečnosti, kterou nechcete přijmout, jste v takovém pološílenství, zařizujete pohřeb a tisíc dalších věcí, tak nemůžete absolutně od toho mít žádný odstup, nemám ho ani dneska, jo. Ale stalo se to, že jsem skutečně pak měl najednou na začátku podzimu takovou hrstičku jako veršů a říkal jsem si, no to bych třeba aspoň mohl vydat pro děti, nebo si udělat takový nějaký samizdat pro nejbližší přátelé. Taková vzpomínka. Přesně. A nebo protože druhý ten rok měla Jana měla 55, tak třeba k tomu. No, ale samozřejmě člověk není schopen jako nějaký reflexe, tak jsem se obrátil na svého kamaráda Jendu Windla, literárního historika, esejistu. Je nominován v letošním ročníku cen Magnéze, ale teda za spisy Karla Taigeho. Ano. A poprosil jsem ho, jestli by se našel čas a na to se nepodíval a tak. No. A on se toho prostě hned chopil velice tak jako osobně a účastně. A vlastně on z té hrstičky nebo z té kupky sena vytvořil nějaký tvar, jako on navrhl nějaký půdorys, takže vlastně svým způsobem spoluautor. To znamená, že to pořadí těch básní navrhl on? No, skutečně on tomu dal tu strukturu, víceméně ano, to byl fakt takový sled textů, který byly z různých jako končin, konců, ne, že by do těch textů zasahoval, ty zůstaly, ty existovaly, já jsem pak ještě na ten podzimu dopsal něco, asi dva nebo tři texty, ale víceméně byla to kupka sena a Jenda tomu dal nějaký tvar, pracovali s těma snama Jany, který vždycky uvozují jednotlivý oddíl a najednou to vytvořilo nějaký celek, no, takže... Mě právě docela zajímá, jak to bylo řazeno, protože vlastně je to spíš taková jako pocitová, tak pocitový řazení, než nějaký chronologický nebo jiný. On tam pak, myslím, že tady taková poznámka, ve který Honza Vídl o tom píše, proč jsou jednotlivý oddíly takhle postavený a skoro to tak vypadá, že je to jakoby od reálného života až po nějaké vyústění nebo po nějaký jako dotyk světla, řekněme. Vy jste zmiňoval a četl ty záznamy snů, které si vaše žena psala. Věděl jste o tom, že se to píše, nebo to bylo pro vás překvapení? Věděl jsem, protože ona hodně četla Junga a zabývala se taky psychologií, dětskou psychologií, ona byla pedagožka a věděl jsem, že má sny a že si vždycky zapisuje do toho hnědýho sešitku, ale důležitý sny, které byly pro ní podstatný, ne takový někdy třeba změti jako různých obrazů a tak, ale zapisovala si a vracela se k ním pak v myšlenkách a přemýšlení k těm klíčovým důležitým snům, měla jich asi
15 těch v životě důležitých snů, který k ní jak promlouvali, snažila se jako jim porozumět a dokonce i v tom sešitku si k ním napsala i různý poznámky nebo i kresbičky, jak až takový jako scénický kresby, jak to vypadalo v té situaci, v tom prostoru, v té třeba místnosti a tak. Byly důležitý, já jsem to věděl, my jsme pak ten sešit nemohli najít a náhodně najednou pak vyplul na podzim, ještě než jsem to tomu jen dovydal, našli jsme ho zapadli takhle za jím stolem. Jo. A napadlo vás, že byste třeba k tomu šel nějaké vlastní sny, nebo ty jsou v těch básních? Já moc snů nemám, já moc, bohužel moc snů nemám a když mám sen, tak je fakt zvláštní, silný, nebo, ale nemám sny, nebo si je nepamatuju, mám sny, jistě, že podvědomí nějak pracuje, ale asi nepamatuju. Tak opět dáme šanci publiku, aby se zeptalo Miloše Doležela na tuhle sbírku. Co se ptá, že jo? Tak nikdo, všichni se ostýchají, tak zatím ještě čas máme, tak já ještě budu chvíli pokračovat v tom hovoru. Ještě vás nepustím, ale už vás nebudu držet dlouho, samozřejmě ještě může publikum se třeba doptat. Vy jste známý publicista, novinář, básník také. Kdy u vás vlastně jako převáží ten pocit toho vyjádření, že tohle to vyjádříte tedy poezí a tohle nějakým románem nebo jinou formou, protože těch knih, které jste udělal, je docela hodně. Tak tady to je asi zřejmé, spíš se ptám obecně na ty ostatní sbírky, kdy ta poezie jako převáží v tom dojmu, vyjádření čehokoliv. Nevím, no já jsem skutečně jako rozkročen do různých žánrů, ale já myslím, že tohle není úplně třeba jenom čistá poezie, že to svým způsobem deník, že je to nějaký jako protokol nějaký nekompromisních situací a tak. Tato věc si vyžádala, ta intimita těch chvil si vyžádala prostě jako intimní žánr, ale dokážu si představit, že by z toho mohl být nějaký třeba krásná knížka jako Kuba Demla Smrt Pavly Kytlicový, na kterou jsem si vzpomněl pak později. Ten protokolárně zaznamenával jako v deníku den za dnem umírání svý jako spolupracovnice družky Pavly Kytlicový v 20. letech. Je to různý, je to skutečně každý ten žánr, nebo každý to téma si řekne jako svý. Já jsem v tomhle jako spíš intuitivní autor, že jako naslouchám nějak těm a pak s tím pracuju, ale co je důležitý, já myslím, že žánr poezie má v sobě takovou jako touhu úsilí o přesnost, jo? O přesnost, to je prostě něco, co mě ale zajímá nejen v té poezii, ale samozřejmě i v tom, jako v tom dokumentu, který dělám, v tom dokumentárním psaní, jako to úsilí jako o přesné vyjádření, pojmenování, co nejvíce přiblížit té, které jako možnosti a chvíli. No, mi sympatický jeden výrok polského spisovatele, básníka Česlava Miloše, který říká, že básník je ten, který ze střepů, který svět, rozbitýho světa se pokouší slepit třeba hrnec nebo nějakou vázu, nebo aspoň se přiblížit k nějakému tvaru. Tak já myslím, že i poezie nebo psaní dokumentů, že je to slepování, nacházení těch střepů a pokoušení se je jako složit do nějakého celku. Takže vlastně, protože vy hodně píšete ty dokumentární nebo publicistické věci, kde skládáte různé životy nebo rozhovory, takže vlastně ta metoda je stejná, skládat nějaké střípky? Možná jo, že každý ten střep je jako vlastně důležitý a jenom pak je dobrý jako mít ten, to není náhoda, ale aby jako byla ta mozaika. Štěstí ho dobře jako vřadit do toho kterého momentu. No. Mě samozřejmě zajímají, jako napsání mě, na životě mě zajímají detaily, protože skrze detaily se taky velice jako projeví jako život, konkrétní život. No. Tak možná ten střep je taky takový detail, který svědčí o něčem, o našem životě. No. Lípa je prostě taky detail. Tak přece jenom dotaz tady z publika. Miloši, když čteš tyhle ty básně věnované Janě, je to pro tebe i druh nějaké terapie nebo svýš flagelanství? No, přesně tak, to je trápení trošku, no. Ale zase napůl, víš, jako je to napůl, že mezi
jako nejsem exhibicionista, nemám tu potřebu, ale zase mě nějak těší připomínat, jako i to, ta knížka vlastně je takový memory, že jo, to je takový to přepomínání, vzpomínání, vypravování o tom mrtvým, který, a tím vypravováním, že jo, to je známá věc, prostě to třeba měli chasidi, tím vypravováním oživuješ toho člověka, nebo ho nějak přibližuješ, přivoláváš, jo. To, je to takový, že jo, ta poezie je takový trošku magický zaklínání, tak, takže já pociťuju, nebo všímám si toho, že tím čtením jako někoho probouzím, no. Ale je to strašně samozřejmě tenký led, není to snadný, ale současně je to, myslím, důležitý. Tak, děkuju, děkuju Miloši Doležalovi, děkuju za čtení, statečné.